Ahoj lidi, tady ne a dnešní bude taková upoutávka. Bude to vlastně upoutávka na vlog z YouTuberingu. A prostě se prostě strašně těším, budu tam skoro všichni YouTuberi. Jako já jsem začínající YouTuber, ale fakt se strašně těším. Bude to fakt super akce. Mým cílem je mít tam fakt ještě někdy svůj stánek, prostě já sleduju až zahraniční YouTuber, například Zoelo, boží Zoela, nebo PewDiePie. Prostě to to boží, ale nevím, sleduju holky. Tak na první místě je tady obice, na druhý Čapovaníko, na třetí Gabriela, na čtvrtý Makina 06 a na pátý Klepčín. A to bude jako ze všech, ať z holek by to tak bylo. A z kluků by to bylo na první předsednici Gogo, Hogi, Gogo, pak Hogi, pak Jirka Král, pak nevím, hej, Kovy asi, ne, Steak a pak Kovy. Mimochodem, jakože mojich kamarádů natáčí hodně, bude tam natáčet ještě brácha a kámoš, možná ještě jeden kámoš, ale ten možná, že ne. Ale tak budu jen v popisku, když mu bude natáčet, no tady říkali mi, že budu natáčet, bude to mít. Máte to tohle popisku a jakože říkali mi, že budou natáčet, takže mi to jistý, ale brácha asi určitě bude natáčet. Jako nevím, jak to vyjde, bude to na několik částí, třeba 10 minut víc, nevím, protože to bude pak strašně dlouhý, bude tam strašně moc lidí, myslím, jako že se může točit, a prostě jsem věděl všichni, co tam budou, buď aspoň, jako kdyby to, tak chci stínout jaký ty nejlepší, ale chtěl bych stínout prostě, neberu ohledy jenom na sebe. Třeba když to fakt nepůjde a bude tam hodně lidí, to má víc snížení jako půlku. Takže se dostanu jenom těm, co fakt nejlepší. Ohledy na vás. A bude to tady v pátek 29. dubna. Dneska je pondělí. A už se strašně těším na YouTubering. Děkuji za najít toto videa. Ať se vám to video líbilo, můžete like nebo odběr a čau!